21.4. a dneska je úžasně, co koukám z okna, tak je úplně ty krásou, úplně modrý nebe, jak kdybych koukal, nevím, do modrý barvy. Jo, to dává smysl. A dneska mám na pláně to, že si konečně zařídím autoškolu, že jdu na úřad, abych si zařídil živnostenský list a to by asi mohlo stačit. Nesmí se to přehánět, ty práce na ten den, nesmí se to přehánět. Tak jo, teďka právě jdu si udělat vlasy a potom, až se vysprchu, oblíknu, dodělám vlasy, tak se musím jít najíst a potom bych potřeboval jít někam na ten úřad si zajistit živnostenský list. Dneska si jdu pro takovou novou kamerku na otestování. Jedná se vlastně o takovou akční kamerku. Zrovna jak to bude vypadat, ještě vám neřeknu ani, co to je za značku, protože sám nevím. Takže to se určitě dočkáte a dozvíte všechno potom. Mám tady matnou pastu na vlasy, jo. Já jsem nikdy nic takového nepoužil, žádný gely, pasty, gumy na vlasy, nic takového. Já jsem to vždycky jenom vyfouknul a nazdar, šel jsem. Ale teďka právě, jak mám ten mailer, tak jsem si řekl, že to chtěl trošku nějak víc nabustit. Akorát, že nevím vůbec jak, nevím, jak se to používá hlavně. Takže se bojím, že to nějak poseru. Není to moc? Já to tam nějak takhle snamrdám a na to seru. Já se si budu muset najít na internetu, jak se používá nebo jak se pracuje s tou pastou, já fakt nevím. Takže určitě, kdyby jste někdo věděl, jak se pracuje s matnou pastou, tak určitě dejte vědět, protože já absolutně nemám tušení. Absolutně nemám tušení, jak se s tím dělá, protože já jsem myslel, že si tam dám toho hodně, teďka mám toho podle mě málo. Nevím. Já vůbec nevím, to je jedno, asi jsem hotovej. Takže já se akorát oblíknu, razím se najíst. OK, právě někdo zvonil na náš byt a ptal se, jestli tady Danny. Samozřejmě, že jsem řekl, že ne, a frýsku taky nejsem. Ty vole. Si děláš za mě prdel, ne? Co pak, kluci? Čus. Čus. Jsi jenom dva, jo? No, tamhle ještě jeden, ale ten se prostě se zdíjí. Co dělali vy, nebo to tady by bylo? Minule nějaký týpek to dala před dveře, a když jsem dělal za dveří, tak jsem do toho narazil. Takže třeba příště napište, můžu se někdy sejít, víš to, zajezdit na Ondu nebo tak, a budu to asi lepší. Jo? Tak si mějte hoši. Tak jo, čus. Čus. Čau. Čus. Čau. Čus. Tak jo, no rozhodl jsem se teda, že jim otevřu, pokecám. Nakonec byli hodný, jo, v pohodě. Akorát, že prosím vás, nedělejte to. Není to dobrý, myslím, že ostatní youtubeři by nebyli rádi a já kdybych spal a někdo mě takhle probudil, tak víte co. Právě čtu nějaký komentáře u vlogu Další konflikt na YouTube, je to vlog 007. A abych trošku odpověděl na nějakou otázku, lidi mi píšou, že ty vlasy vypadají jako šedivý. Ano, ty vlasy jsou šedivý, jo, je to šedivá barva nebo spíš bílá barva. Není to blond nebo takový, je to bílá šedivá barva. Takže mi to nepíšte, prosím vás. Ano, ty vlasy jsou šedivý, je to takhle naskvěl, mě se to prostě líbí. Ano, vypadám starý děde, vypadám starší, ale prostě toto je to, co já jsem chtěl, prostě aby vypadal starší, ale aby to hlavně mělo nějaký styl a takhle, což má. Jinak další věc, co tam bylo, například, když se mě hejtovali, že moje videa jsou úplně nejvíc na hovno a že já hlavně hejtuju někoho dalšího. OK, uznávám, moje videa nejsou nejlepší, ale prostě zase čistým svědomím můžu říct, že já se s tím videem dám do záležet, edituju to, třeba 3 hodiny to edituju. Jo, je to obyčejný daily vlog, který bych mohl dát za sebe a hodit to na YouTube, jo. Ale to já prostě nedělám, já to prostě různě sestříhávám, dávám prostě do toho nějaký přechody, nějaký různý efekty, prostě různý záběry do hudby tam sestříhám a podobně. Já se s tím hraju tak, aby to trošku mělo nějakou kvalitu, aby to nebyl obyčejný denní vlog, kde prostě něco dělám nebo kde říkám nějaký blbosti. Protože to obsahově není tolik zajímavý, OK, asi to pro každého je obsahově zajímavý něco jiného. Lidi mi dost píšou, že to je super, že to baví, že to je zábavný. Já si to popravdě myslím taky ne, že to je zábavný, ale že to je prostě něčím zajímavý, protože člověk dokumentuje svůj život, dokumentuje každý den, co dělá, a pak jenom se na to může podívat na zpátek a říct si OK.
Změnil jsem se. Minulý rok jsem prostě v tuhle dobu řešil takovéhle věci a teďka řeším úplně jiné věci. Je to hlavně pro mě, jo? Je to takový můj deníček. Někdo si prostě píše deníček do počítače nebo do nějakého blogu, do nějaké knížečky, ale já si prostě píšu svůj deníček v úzovkách, píšu na YouTube, protože mě to zajímá, mě to baví a chci prostě, až se jednou podívám za rok, abych se podíval, OK, kde jsem žil, čím jsem natáčel, jak jsem to vůbec dělal, jak jsem se vyjadřoval, jak jsem vypadal a jak jsem se k tomu vůbec postavil. Příští rok můžu se prostě na to podívat, být úplně někde jinde, v jiném bytě, můžu natáčet něčím jiným, můžu to mít úplně jiný styl střihu, můžu se chovat jinak, můžu vypadat jinak. Příští rok tady třeba nemusím vůbec být, jo. Každý den se může stát cokoliv, že vás třeba sejme auto a je konec. Prostě lidi. Pro každého ten obsah znamená něco jiného, pro mě to znamená tohle, z toho dělám tady to, co mě baví. To je všechno, co jsem se chtěl vyjádřit. Nebudu to na mě jak nějaký hejt, prostě komentář, odpovím na ten komentář. Takže pro ty, kteří by psali něco podobného, tak ten máte rovnou odpověď. Tak jo, razím do autoškoly si to konečně zařídit. Na živnostenském úřadu už mají zavřeno, jak jinak. Uvidíme se po cestě, woo! Asi jo. Ty vole, asi jo. Na ruce šíšok, bílý Casio. Ty ruce Red Bull, na sobě svůj merch. Na sobě svůj tým, na sobě svůj merch, boom. Tak jo, momentálně razím do autoškoly Trio. Si konečně zařídit tu autoškolu, protože jsem se dlouho dokopával na to, abych tam dojel, protože to mám přes celou Prahu, takže taková trošku antimotivace. Ale konečně jsem dokopal a jestli někdo z vás už děláte autoškolu nebo máme 17 a rozhodnete se na nějakou autoškolu a se z Prahy, tak mi určitě napište, do jaký jdete. Já vám můžu doporučit tady tu autoškola Trio, protože jsem koukal, mají nejlepší ceny a mají tam různé možnosti, že to můžete udělat jako třeba i do měsíce, jo, fakt jakoby rychle. Tak jo, jdu teďka z autoškoly, všechno jsem si už naplánoval, první teorie a podobně. První jízdy to ještě naplánovaný nemám, mám naplánovaný trenažer a takhle, takže vás budu brát s sebou, protože chci, abyste viděli, jak to vlastně všechno probíhá a podobně. Snad vás to bude bavit, zase ty vlogy zase budou něčím naopak, budu nabustěný. Takže tak, teďka razím, nevím, někam do Prahy. Fuck, můj mobil, do píče. Jsem teďka frozen jogurtu na svačině, znáte to? A je tady se mnou Laurinka, možná i někteří znáte, který mě sledují třeba víc jak rok, tak tady ta bestie mě byla ve videu. Ona má jídlo, ona je spokojená, takže easy. Teď už se to natáč, jo, natáč. Jak se to přibližuje? Oh, já jsem to našla. OK, razím domů a teďka bych vám chtěl zmínit nějakou věc. Jestli si pamatujete, tak jsem dělal soutěž o lístky na Maja, ale ta soutěž stále běží, funguje a chtěl bych je poprosit ty, kteří se nechtějí připojit do té soutěže, kteří už mají lístky na Maja, ale tak stejně bych vás chtěl poprosit, že byste tady pro Davida hlasovali. Máte v popisku odkaz vlastně na to jeho mikrostránku, kde můžete hlasovat, že se můžete podívat na nějaký to jeho video, co tam měl, to přihlašovací, nebo já se v tom tolik nevyznám. A za to bych vás chtěl celkem poprosit, protože myslím, že by mohlo být super, kdyby se tam viděli. A napište mi do komentářů, jestli jdete na Maja, nebo jestli jdete na YouTubering. Já mám pocit, že ono to má být nějak stejně, YouTubering má být v té hale, co jsem slyšel, a Maja má být venku. Což je celkem vtipný, no, že z YouTuberingu se místo outdoorového festivalu stala Inside Festival, když tak řeknu. A ještě k tomu se chlubili tím, že prostě že jeden rodič může jít vždycky zdarma s dítětem najednou, za to chtějí taky další 5 kilo. YouTubering to minulý rok postřel, a místo toho, aby to ještě napravil, tak to postřel ještě víc. No nic, to je jenom můj názor, já jdu určitě na Majales, nejdu na YouTubering, protože prostě Majales je legendární. Takže tak se uvidíme na Majalesu 29.4., což je už za 8 dní.
OK. Další věc, o které bych chtěl mluvit, že jsem dostal od firmy Mio, vlastně nedostal, jsem dostal na půjčení. Tady tu akční kamerku, jo. Je to se Sony senzorem. Tady ta kamerka je první v České republice, jsem vlastně první, který to drží, což je dobrý teda. Já ji si nějak otestuju. Asi až v příštím vlogu, protože já se musím teďka podívat, jak se s ním vůbec dělá, protože prostě tady máte jenom čočku a tady tlačítko, to je všechno prostě, jo. Nic víc, nic méně tady není. Vůbec nechápu, jak se s tím pracuje. Takže jenom jsem nastudovat a pak na to natočím nějaký video nebo to udělám součástí zítřejšího vlogu. Jinak teda tady to všechno pro tento video, tady to video bude možná kratší, možná ne, uvidím. Doufám, že se vám tady ty vlogy stále líbí, doufám, že mě budete stále podporovat a že videa budete sdílet. Já se vám loučím a peace vám lidi.